teď ti ukážu, jak funguje voodoo. Ale bacha, prosím tě, nedělej to, co ti budu říkat co na tom videu, pokud máš těl těch věcí opravdu strach. Dobře? Tak jdeme na to. Takže někde si sedni nebo prostě stoupni, ideálně někde venku, aby se byl v klidu a sám. Teď se soustředí na moji ruku, takhle dávej vlastně i svoji ruku směrem k mojí, abych se na tebe, na tvoji energii mohl jako napojit. Teď potřebuji, aby se zdíval pouze a jenom dopředu. No a teď se hlavně nelekni, protože až napočítám do tří, tak ti fouknu zezadu na tvůj krk. Může to být hodně intenzivní, nebo to může být prostě jenom jemný vánek, nebo ti začne ten krk brnět, jo? Tak se hlavně nelekni. Připrav se, jdeme na to. 3, 2, 1. Tak co, cítil jsi to? Pokud ano, tak jsme se na sebe dokázali energeticky napojit. Pokud ne, zkus to ještě jednou a uvidíš, že po druhý to určitě vyjde.